Ahoj lidi, no a dneska si zahrajeme Minecraft. Jenom chci říct, že můj kanál má nový jméno. Jmenuje se End Studio, takže odebírejte, sledujte. A kde jsme se to... Já se spavnul hnedka ve vesnici. Jaký laky. Okno, to je dobrý start. Čo vesničané. Nejdřív potřebujeme nějaký dřevo, takže si tamhle zaběhneme. Vytěžíme. Co? Dnešním cílem, tak tohle bych chtěl dát jako nějakou jako epizodu, nebo prostě sérii. Takže dneska si nějak